Vážení přátelé, dobrý večer. Vítám vás na dalším koncertu cyklu Umění se stát duše. Jsem rád, že jste dorazili v tak velké míře a doufám, že i ti hodně vzadu budou slyšet stejně jako ti vepředu, protože akustika je tu dobrá. A ten koncert je mimořádný z několika důvodů. Jednak protože je tady dvojnásobný množství posluchačů než obvykle. Jednak proto, že nás postihl svou návštěvou zakladatel České neuropsychofarmakologické společnosti docent Václav Filip, který této příležitosti využil k tomu, aby prezentoval svoje obrazy, které pokud jste si jich nevšimli, tak jsou vzadu směrem k toaletám, ke kavárně, na stojanech a některé z nich jsou s hudební tematikou. Proto máte v tom programu vloženou vsuvku s jeho životopisem a s jeho esejí, která se jmenuje Planierismus. Ale to je přidružená výroba k dnešnímu koncertu, který je věnován dvěma velikánům romantismu, Bedřichu Smetanovi a Sergeji Rachmaninovi. Před přestávkou uslyšíme druhou řadu českých tanců Bedřicha Smetany. Dovolte k ním jenom dvě poznámky. A jedna se bude týkat Smetany a jeho povahy, kterou budu ilustrovat na dopisu, který Smetana napsal řediteli Národního divadla před znovu otevřením Národního divadla Františku Schubertovi. A to druhé bude několik poznámek přímo k těm tancům a k okolnostem, za kterých vznikly. Tak životopis Bedřicha Smetany všeobecně znám, teď má dvojité výročí, protože se narodil 1824 a zemřel 1884, či má dvojité výročí, jak narození, tak od úmrtí. Tudíž bude letos přesmetanováno, vězte, že toho uslyšíme ještě hodně, tak nebudeme nosit dříví do lesa, ale za všechny mluví dopis, který tady přečtu, protože je méně známý a ilustruje odvrácenou stranu, řekl bych, Smetanovy povahy, která není tak všeobecně známa, to je jeho neobyčejnou pokoru, až zarážející, kdy půl roku před smrtí žádá ředitele Národního divadla, aby se směl jít podívat na premiéru své opery Libuše, kterou napsal za účelem toho slavnostního otevření. A žádá ho o možnost sedět někde aspoň za sloupem, kde by nikomu nepřekážel, aby se na tu Libuši sám mohl jít podívat, což je naprosto neuvěřitelný. A ten dopis je autentický, čili to není skutečně fake. Velevážený a vysoce ctěný pane řediteli Národního českého divadla v Praze. Když jsem v létě byl v Praze, chtěl jsem především vám ústně děkovat za udělení, aby se mě gáže o 300 zlatých zvýšila. Setkání s vámi, ušlechtilý pane, mě vás odhalilo ve všech vašich cnostech, takže jsem se slzí v oku od vás se vrátil. V ten den už se mezi námi vyjednávalo, pod jakými podmínkami bych chtěl přenechat svou hudební hru Libuše pro otevření nového divadla. Moje úcta pro vás ležela v obdivu vaší šlechetnosti. Odpusťte, že musím na prosbu poukázat, která leží teď víc v událostech divadelních nyní, než když jsem měl tu čest vaší šlechetné mysle poznati. Vy jste mě tenkrát prezentoval bezplatné návštěvy v divadle, v ložích, na sedadle, v parketu a tak dále. Moji za tyto veliké dary pohnuté city nemohu ani popsat. Mám ale malou prosbu pro mě teď ad persona. Rád bych byl přítomen prvnímu slavnostnému představení dne 18. listopadu. Lístky za 50 zlatých a 40 zlatých, co vstupné, mně nejsou možné. Proto přijedu ve čtvrtek 15. listopadu, abych s klidem jakýmsi tu slavnost 18. listopadu sebou slaviti mohl. Snad zůstanu teď na opakování Libuše po druhé a snad také po třetí. Snad se najde pro mě nějaký koutek, kde bych nikomu nevadil v divadle, nějaký sloup. Výrazem nejhlubší úcty mám tu čest býti vždy vaším zbožňovatelem Bedřichem Smetanou. Jabkenice 11. listopadu 1883 a v červnu 1884 zemřel. Takže to je doklad, řekl bych, jeho osobnosti. Teď k těm tancům. Z těch 10 tanců druhé řady, kterou dneska uslyšíte celou, vyberme 3 jako takové malé bombonky, na které bych chtěl na něco upozornit. Především všech těch 10 tanců napsal v roce 1879 v Jabkenicích, kdy už byl 5 let zcela hluchý. Čili to všechno, co uslyšíte, Smetana nikdy neslyšel.
a je to výraz jeho akustické imaginace, která byla naprosto neuvěřitelná, protože jeho hluchota byla úplná a totální, on neslyšel vůbec nic a to všechno, co uslyšíte, je na tom to není vůbec poznat, podobně jako na mé vlasti. To je jedna věc. Druhá věc, třeba slepička. Slepička je tak onomatopoicky, řekl bych, zvukomalebně prvoplánová, že zrovna vidíte na tom našem dvoře všechno to krákoře. A zajímavé je, že tam je několik konců. Máte pocit, že ta skladba už skončila, už byste chtěli tleskat, což teda mezi jednotlivými tanci nebudeme dělat. A najednou se znova sebere a znova běhá po tom dvoře. A je to kuriozní, mnohonásobný konec skladby, který se hned tak neslyší. Potom další taková skladba, na kterou bych chtěl upozornit, je Medvěd. Medvěd, podobně jako všechny ty tanci, je nesmírně technicky náročný a obtížný. A naštěstí, jak jsme se bavili teď s panem Novákem u Smetany, je to, že to je obtížné taky na první pohled vidět nebo slyšet. Nejhorší jsou skladby, které jsou těžké a přitom vypadají lehké. Lepší je ta varianta, když jsou lehké a vypadají těžké. A u Smetany je to tak, že jsou těžké a vypadají těžké. A u Medvěda navíc se obráží ve skrytu, ve spodním proudu, smysl Smetanu, smysl pro humor, protože to je skladba, která je na text Já si tě mámila nevemu, že podobáš se medvědu. To je jenom, abyste viděli, proč se to jmenuje Medvěd. No a poslední, na který bych chtěl ukázat, je číslo 8. Hlídejte si to, až k němu dojdeme, protože to je naprosto neuvěřitelné. Na tom se dá demonstrovat, co Smetana dokázal udělat s lidovou písní. To je na téma obkročáku klatovské lidové písničky Nechoď tam, potěrač k nám a tak dále. A já bych rád poprosil našeho přítele a pianistu divadla Y, Mirka Kozínka, kdyby nám pomohl tu skladbu exponovat, abyste teď slyšeli ten motiv a až se ho v tom čísle 8 dočkáte, tak si na tohleto vzpomenete a uvidíme, co z toho dokázal Smetana udělat. Mirku, já bych tě prosil. Dobrý večer, já bych to pojal spíš tak, že bychom tu píseň nakorepetovali. To znamená, že i všichni si společně zaspíváme, i s tebou, Cyrile, samozřejmě. A já jsem to dostal dneska dopoledne, ten text a ten nápad od Cyrila, to je bezvadný. A zjistil jsem, že nejsem schopen si ten text pamatovat. Nechoď tam, potěrač k nám, známe, že jo? Já jsem holka vonačejší. A teďko je potěrač k nám, ne, potěrač k nám, nechoď k ní. A už se to plete. Já jsem holka vonačí. A pak jestli ona bohatější, já jsem za to upřímnější, nechoď k ní, a už se nechoď k ní, potěrač k nám, no mateně. Já tě ráda uhlídám. Tak pojďme se korepetovat. Já si to dám radši před sebe, protože já bych to poplet. Takže, pojďte se mnou rovnou, to známe tu písničku a hlavně text. Jo. Nechoď tam, potěrač k nám, já jsem holka na Češi. Je to takhle? Tak já zvičil bych. Potěrač k nám, já jsem tam jde o tu melodii, kterou potřebujeme si pamatovat. A pak je yes. Thank you.
poslední takovou poznámku, prosím vás. Jak jste slyšeli, je to osmej tanec, jo. Kdybyste náhodou zapomněli na tu melodii, tak sedím tady. Takže děkuju panu Miroslavu Kozinkovi, jako předskokanovi Matyáše Nováka, a přeju vám hezký večer. Myslím, že jako úvod do smetanovských bakarálí to bylo dobrý. A teď si vychutnejme 10 českých tanců druhou řadu, který všechny napsal Smetana, absolutně hluchý.